kolem 20 jsou nejhezčí léta, tak kolem 20 je nejhezčí věk. To se ti zdá, že ti patří půlka světa, to se ti zdá, že ti láska dá na všechno lék. I nám kdysi bylo, bylo, bylo 20. Léta jdou, ať si darmo šlapčí laureát. Jo, tenkrát v 20 život ten v nás kvasil. Jo, tenkrát v 20 pěnil se jak vodopád. Tak bohužel život šel, ač bys tolikrát rád řekl mu, zůstaň stát. Dobrý den, prosím vás, znáte zpěváka Kafku, Arnošta? Ano, znám, já jsem stará paní. No tak, nesmíte tvrdit s takovým důrazem. Znám, chodila jsem ještě na něj, když hrál tady někde, Femina se to jmenovalo. Znáte i třeba nějaké jeho písničky? Písničky, no to já se tak nejsem starší pán, tak já se o ty písničky tak nezajímám, ale kdyby se zeptal mého syna, tak to by vám to pověděl. On většinou hrává na všecko najednou. Ano, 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 kombajn, to mu říká. Všecko, no. No, tak vidíte, že ho znáte. Tak se mě hrozně líbí. Jo, no je to legrace. Je, tak děkuju. On je velmi veselý pán. Dobrý den, pardon, prosím vás, znáte zpěváka doktora Kafku? Neznám. Neznám, neříká vám to nic. Bajo. Vzpomněl byste si? Vzpomněl. A vzpomněl byste si i na nějakou jeho písničku třeba? To ne, to ne. Ale že je takový zpěvák, to víte. Je to zpěvák důležitý. Ano, ano. Řekněte třeba nějakou písničku. Jeho teda, co zpívá. Tak. To ne. A vy? Kafka patří mezi starší generaci zpěváků. Tak. Že... Jste učitelka, ne? Ne. Ne, že tak začínáte, tak, tak didakticky. Ne, ne. Dobře. No, kdysi to byl nějak, počkejte, Moda Twist to byl, nebo... Ano, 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 zpíval u toho. No. To si pamatujete, ale to se byla strašně si... malinká tehdy. Nebo... Máme velmi dobré vzpomínky ještě na naše mládí, protože to tenkrát se odehrával Kapánek trošičku dřív. A bylo to hlavně, pokud pamatuju, v kavárně Lloyda. Jsme chodili tančit spolu ještě za mládí. A tam chodili jsme spolu. No a já si pamatuju speciálně na jednu písničku Šeptám ti do ouška. Tenkrát jsem byl mladý, to víte, energický. To mě šeptal do ouška tenkrát v té době. Já si zase vzpomínám na jednu velmi pěknou písničku a to bylo Ach, ty jsi úžasná. Prosím vás, znáte zpěváka Kafku? Ne. Neznáte. A vy znáte zpěváka Kafku? Znám, ano, trošku. A znáte nějaký jeho písničky taky? Já si zrovna nespomínám. Dobře, ale že zpívá, to víte, i byste ho jako poznala. Ale málo jsem ho slyšela poslední dobou. Třeba nějaký tituly se vám můžou vybavit hned, písničkový? No tak já tyhle písničky nemám moc ráda, tak ani ne. A vy jste přímo zavrhujete tento žánr. No tak to ne, ale já mám radši vážnou hudbu, takovou vážnější. To je jiná. A co zpívá? No tak já se pamatuju z té písničky, kdo ví, že myslí je nalí, že to jsem byla ještě taková malinká. Ty Okapánek no, končí, jistě, řekněme. No. Dvorský s Kafkou, já myslím, přinášeli něco nového. Ano, tam byli průkopníci v té době. V první řadě průkopníci a pro mladého člověka, možná, že jako budu křivdit mladý generaci, ale myslím, že to je něco takového jemnějšího a velmi rádi si zase jak Kafku, tak i toho Dvorského na těch deskách poslechnu. Znáte doktora Kafku, toho zpěváka? Kafku? Ne, neznám. Nikdy jste neslyšela? Ne. A kdybych se vás zeptal třeba, jestli znáte třeba Matušku, to znáte? Jasně. Slyším-li jméno Arnošt Kafka, vybaví se mi mé rané dětství. To znamená, když jsem byl ještě bez fousů. Arnošt Kafka je pro mě zpěvák. Zpěvák s velkým srdcem. Zpěvák recesista, který si dovede dělat legraci z lidí, ale hlavně si dovede dělat legraci sám ze sebe. A to je totiž strašně důležitý. V tom je vidět duše. Máme společného několik věcí. Třeba lásku ke zvířatům. Arnošt Kafka je vlastně náš pan táta. Dneska už nás zpěváku, protože hodně lidí se podle něho učilo zpívat. A
Já bych mu přál, aby byl hodně, hodně dlouho zdravý a veselý. A všem ostatním zpěvákům bych přál, aby jim to tak dlouho zpívalo jako Arnoštovi. Já jsem obdivoval Kafku, když jsem slyšel tedy jeho první snímky, že vůbec s takovým stylem, který je tak náročný, ale hlavně smělý, že s tím vydržel, prosadil a hlavně přežil teda tu dobu, kdy lidi říkali, no to je strašný, no to se nedá poslouchat. A pak všichni kluci mladí chodili a to byla taková móda a všichni zpívali prostě po Kafkovi úba, důba, důbara a já už jsem se snažil na kytáru jako kluk to po něm všechno napodobit. Pro mě tedy Kafka je někdo, kdo se zasloužil o nějaký pokrok v našem jazzu a přinesl něco nového. Jinak samozřejmě, nevím, jestli to už bylo dnes řečeno, ale co si u něj moc vážím, to je smysl pro humor. A to tedy je velmi vzácné. A takový smysl pro nápady naprosto originální a až trochu recesní. Dneska je Arnošt Kafka stále stejně zamilovaný do hudby a do své práce, plný elánu a humoru, stále něco vynalézající křepký 55-tník bez břiška. Je to možná tím, že v jeho kůži se neustále střídalo a vlastně dodnes střídá Kafku celkem 5. Dávejte pozor, Kafka zpěvák, Kafka hudebník, Kafka kapelník, Kafka hudební skladatel a Kafka excentrik a hudební komik. Teď ještě stručné kurikulum, víte, abychom nějak neupadli do rozpaků našeho hostitele. Tak tedy narodil se v Praze a tamtež vystudoval gymnázium, ale už během studií na gymnáziu se zajímal o hru na nejrůznější nástroje, měl také vlastní studentský orchestr. Pak se dal na práva a v letech válečných byl velkou hvězdou a zpěvákem Vlachova orchestru. V roce 1944 byl zatčen gestapem a po válce dostudoval a dosáhnul titulu doktora práv. Založil si vlastní orchestr, který vydržel až do roku 52. Arnošt Kafka je naším prvním skutečně moderním zpěvákem, zakladatelem jazzové školy české taneční hudby. No a co dělá teď? Tak teď nám právě vaří kafe. A jediné, co je na tom zajímavé, je to, co mu na tom trvá tak dlouho. Já vám dám tak dlouho, to byl blesk. Kafka nese kafe. Posaďte se, prosím, pane Ludeš. Zapomněl jsi cukr. Děkuju tě. Děkujem. Vy si myslíte, že to je moje vnučka, že jo? Ne, tak to já vím, to je přece pravnučka. Maruško, prosím tě, pojď se. Co je, tati? Slyšel jste? Jo, tatínku. No to jste mě, pane doktore, pěkně převezl. No, to já mám ještě taky dva kluky. A jestli si myslíte teda, že s tou holčičkou malou to je drzost, tak jednu výhodu to má. Totiž až budu v penzi a holka mě bude chodit pro pivo, tak už ho nebude rozlejvat. No, jestli vám ovšem nebude upíjet. Vy jste ovšem měl vždycky smysl pro legraci. No, spíš někdy taky pro recesi. Já bych vám rád tady řekl jednu takovou příhodu, která se nám stala asi v roce 1940, to bylo za války. Jezdili jsme totiž na zájezdy s Karlem Blachem po Moravě. Ano, to byl ještě hubený takový. No ano, tehdy totiž byly vlaky strašně nabitý. Ano, už tehdy. No oni dneska jsou taky, ale tehdy snad byly ještě víc. A tak jsme seděli jednou v posledním vagónu a bylo to strašně narvaný všecko a já přišel na nápad. Vyběhl jsem ven před ten vlak a tam jsem zařval, co jsem měl síly. Všecko vystupovat, tenhle ten poslední vagón se bude odepírat. To jste neviděl, co se dělo, to bylo jak úlev. Všecko se dralo ven. Nadávky. Nadávky, všecko. No samozřejmě, my jsme zůstali sedět. Strašně všichni smáli, mě gratulovali, jak krásně budeme cestovat. Tak jsme si tam rozložili, ale teď mě to bylo nějaký divný, víte, to topení už začalo vychládat nějak. Tak jsem vyšel ven a najednou koukám a on vlak pryč. Pán Ježišmarja, co se to tady, prosím vás, co se to tady děje? Byl tam takový starý Eisenboňák a povídá, no, on tady někdo křval, že se ten poslední vagón bude odepínat, no tak jsem ho odepnul. Tady tuhle recesi, když jste provedl, tak to už jste vlastně 6 roků zpíval. Já bych se teď rád vrátil k těm úplným začátkům. To je tedy zhruba rok 35, jo?
Ano, to už jsem tehdy měl svůj studentský orchestr, to mi bylo tak 17-18 roku. Ale já tady mám takové památky, takové staré fotografie. Někde. No, to já taky doma nikdy nic nenajdu. Oli! Prosím, prosím tě, nevíš, kde tady mám někde ty fotografie, ty památky staré, já jsem to chtěl. Ale vždyť já jsem ti to tady připravila. Děkuju. Pardon, to je pan Eda Hrubeš, to je moje manželka. Děkuji. No, to je skutečně přímo archivářka. Tak. Tak tohle to je fotografie, to jsem ještě nespíval v tehdejších dobách. Ano, ale krásný chlapec, já porad, koho mi ten neskař připomíná. No tady je můj první šlágr z roku 1940, ten se stal skutečně evergreenem naším a je to znělka po celá léta mého orchestru, Šeptám ano, do ouška. Ano, to se skoro nezměnilo od té doby. To je kompliment. Tady je Karel Vlach v dávných dobách, ano, jeho album. Vlasatec přímo. A tady to je moje vlastní album z roku 1940, Arnoškavka zpívá. Ano, zpívá. Šlágry, který jsem tehdy naspíval. Ano, to je trošku jako reklama na brilantínu tady. Tehdy se vlasy ulizovaly. Ano. Tady vidíte, to je Karel Vlach, sestry Alanovi. Tady Korbař taky. Tady jsem já. A tohle? A to je letáček na Blue Music a z toho orchestru potom se vyvinul vlastně ten orchestr Blue Boys, kde zase Karel Vlach učinkoval hrát na saxofon. Ano, počkejte, ale z tohohle přece existuje i film, že jo? Že vás tehdy filmovali? Ano, tehdy nás filmovali v Alhambře, myslím. Všimněte si mistr Néry harmonikáře Kamila Běhounka. Hraje Tajre. Improvizace Jana Nového. Karla Vlacha. Zamčených srdíček a král David tiše si brouká a mně zdá se, jako by se smál. No tak, tohle to mě připadá jako velice zajímavé a šťastné spojení nástrojů. Já bych to nazval třeba spojená rámusidla doktora Kafky, jak tomu říkáte vy. Já tomu říkám hudební kombajn, dovolte mě, abych vám to kratičce vysvětlil. Tak tady mám baset, ten mě zastupuje bas-kytaru. Ano. Tady mám klavizet, ten mě zastupuje doprovodnou kytaru. No tady jsou varhany, všelijaké barvy, že ano? Dobře, ale to hlavní tajemství tady je, že odněkud zaznívá bubeník a nikdo neví odkud. No to je právě tady v té bedince. Tady mám různé barvy. Je takhle, on se zmačkne a on už ví, co má tlouct. Ano. Děkuju, dobře. Tak jak vidím, tady se skutečně spojují veškeré vaše profese. Ano. Vzpomínáte si, říkali jsme Kafka zpěvák, Kafka hudebník, Kafka dirigent, je dirigent bez orchestru, protože sám hraje na všechno, potom Kafka komik, samozřejmě, a teď si vyzkoušíme také Kafku skladatele. Já bych prosil o takovou směs vašich písniček. Šeptá to ouška, šeptá, písně svou, šeptá do
šeptá, tvou píseň na rozloučenou. Těžko se hádá, proč ho má ráda, jsou mnohem hezčí, ona to ví. A už je to tady, pano! Řekli autorovým raným obdobím tvorby, že jo? No tak to jsou skutečně písničky, například ta Šeptám douška, to je ta nejstarší, to jsem ještě spolupracoval tehda, například s Honzou Rychlíkem, s Poldou Korbařem, s Jirkou Werbergerem hrál jsem a zpíval jsem taky s Jaroslavem Malinou, že ano, tu Módu jsem naspíval s Kunstem, no pochopitelně hrál jsem nejvíc a zpíval s Vlachem, tam zpívali sestry Alanovi. No ale já jsem měl taky své vlastní orchestry, kde vyrostla celá řada budoucích hvězd. No, čili taková líheň vlastně. Taková líheň, ano. Například teda Ferda Havlík, Bažan, Habart, Láďa Bezubka, Jirmal, Bureš, Luděk Hulan. Pak jsem měl to trio, kde hrál se mnou Sláva Novák, Hora, předtím hrál se mnou taky Karel Vyvoda. Ono se nejde na všechno vzpomenout, když jsem na někoho zapomněl, prosím, tak ať se na mě nikdo nezlobí. No, jistě vám to nebudou mít za zlé. A pokud jde o textaře. No tak tu první písničku, to Šeptám douška, to byl textař, který se mnou spolupracoval, Jaroslav Moravec. Další písničky byly ponejvíce od Mirka Zikána, ale taky jsem napsal celou řadu bajek s Bohuslavem Nádvorníkem. Ano, a pokud jde tedy o ukázku z tohoto nejnovějšího období, tak tady zase posloužíme my jako televize. Chodili jsme ulicemi, samým štěstím téměř němý, jen na očích bylo znát, že mám mě ráda, mám jí rád. První láska, jak to bývá, v malých srdcích tančí zpívá, ze vzdušných zámků staví hra, však o to horší bývá pak. Kde jsi lásko, lásko veliká, kdo by to byl řek, že zmizíš dřív než odjde. Kde jsi lásko, lásko veliká, jak se mohlo stát, že štěstí vystřídá teď hlad. Jako by mráz spálil tvé květy a přitom čas tak strašně letí. Kde jsi lásko, lásko veliká, zbývá jenom říct, tak s Bohem a nic víc. Oh, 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 s Bohem a nic víc.
má oči kouká a má nač. Svět je plnej holek, co mají říz. Slítaj se jak mouchy na koláč, jak čert na peníz. Jsou jako vosy, vybíraj si víc než míň. Kdo má oči kouká a má nač, jen já žádnou jinou nevidím. Stůňu, stůňu, mám srdce bolavý. Žádný prášky, žádný doktor tohle nespraví. Já stůňu, stůňu, už blouzním v horečkách. Je to vážný, sám o sebe začínám mít strach. Je jen jeden lék na mou záchranu, teď jde proto o to, kdy jej dostanu. Stůňu, stůňu, já stůňu po tobě. Jsi má nemoc i můj lékař v jednej osobě. Tak vidíte, mezi tím nám ta káva úplně vystydla. No tak vás jako autora může hřát třeba to vědomí, že vaše písničky se pořád hrají a pořád líbí a já věřím, že i tyhle se určitě líbit budou. No, jen abyste to nezakřík. Ano, to říká Kafka autor. Ale přátelé, tak trošičku se nám teď vytratil Kafka zpěvák, který samozřejmě zpívá i písničky jiných autorů. A tak si ho teď v závěru připomeneme výběrem těch nejznámějších. Povím to tancem a písní tak hezky, jak jen já umím. Ty jistě poznáš hned, co chci tím povědět, že drahouškem si dávno mým. Povím to tancem a písní tak sladce, jak možno jen říct, že celou noc i den na tebe myslím jen. To vše a ještě mnohem víc. Jak se mám seznámit s vámi, nerad oslovuj dámy, nelze přece volat halo, dívko neznámá. Jak to mám najevo dáti, že bych s vámi se chtěl znát, že mám touhu volat halo, vy jste ta pravá, teď je dobrá ráda drahá, nevím, co dělat mám, mé srdce váhá, neměl bych jít k vám, jak se mám seznámit s vámi. Když mě pohled máš, tak mámí, že se bojím volat halo. Vy jste tam pravo. V lásce už jsem dávno musil odevzdat se osudu. Už nikdy víc milovat nebudu, už nikdy víc milovat nebudu. Jenom jednou jsem to zkusil, ještě dnes mám postudu. Už nikdy víc milovat nebudu, už nikdy víc milovat nebudu. Kdo to zná, pochopí, proč sám chodívám a víc píseň lásky radši vůbec už nespívám. Neumím jak mnozí jiní slíbit lásku bez studu. Už nikdy víc milovat nebudu,
už nikdy víc milovat nebudu, zbytečná námaha málo pomáhá, nejlepší je přenechat vše osudu. Pokud na mě záleží, už nikdy víc milovat nebudu, už nikdy víc milovat nebudu. Ach, ty jsi úžasná, to dávno vím, to přece řeč jasná, víc nepovím. Já nejsem schopen říci slovo jediné, když tebe vidím, tu je rázem srdce mé ztracené. Když s tebou býti smím, víc nemluvím. Ach, den je bez tebe tak dlouhý, čekám tě a čas tak pomalu utíká. Hodiny spí a čas nedbá o moje touhy. Drahoušku, čekám tě a srdce mě říká. Hodiny spí hodiny nejdou a stojí čas, tí mezi nás naraz postavil hráz. Ve spánku hodiny se smějí, ty však je probudíš a kdo pak říci smí. Hodiny spí, se svou kulhavou kobylou po světě se toulám a do kroku vesele si hvízdám. Veselí se zdá mi svět, cesty mé nikam nevedou, bez cíle se toulám a do kroku vesele si hvízdám. Nikdy nevracím se zpět, když mě má kobyla na svém hřbetě kolíbá, celý svět růžový se mi zdá. Se svou kulhavou kobylou po světě se toulám a do kroku vesele si hvízdám. Veselý se zdá mi svět. Doktor Swing, to jsem já, každý z vás no trpí něčím, ať jde ke mně blíž. Rytmem každou nemoc léčím, jak se přesvědčíš. Léčím každou nemoc hravě, lék u sebe mám. Komu není dobře, právě toho proklepám. Balu di bip, bumu li di bep, bimilu di belu di babu bebep. Yeah.
hula, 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 vaše nemoc je moc zlá, pomoc je jen jediná. Třikrát denně za sebou zpívat chvíli hádyhou, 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 hádyhaj, hádyhou, chvíli bebebo, chvíli bebebo, babababab, babababab, bilirirbebeb, bilirbebeb, oba bebebeba, denně pár kafe k rytmu, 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 denně pár kafe k rytmu. Buďme zdraví, pochudí, vylečil nás doktor Zik.